Tady Korejmach s dílem, se kterým možná otevřu takovou minisérii o magii kotlíku. A rozhodla jsem se vám dnes představit nebo předvést opětovně můj milovaný kotlík, se kterým, jak pravděpodobně víte, pokud sledujete pravidelně můj vlog, tak jsem strávila celý tento rok velice aktivně při v podstatě všech sabatech, a kterými pomáhal s mojí magií a s mým zasíláním vůle, posíláním vůle a vytvářením různých magických prostředků během celého roku 2016 a budu s ním určitě ještě nadále pokračovat. Takže tohle je můj kotlík a chtěla bych vám vlastně ukázat nebo říci spíš, co všechno můžete s kotlíkem dělat, jelikož kotlík je jeden z nejdůležitějších nástrojů čarodějnic z mého úhlu pohledu, jelikož s ním teď hodně pracuji. A je pomůckou, která je vysloveně dosti praktická a která má jednoduše využití, především v takové té magii lesa nebo magii spojené s věcmi, které při ní používáme, s dalšími pomůckami, třeba i z živly. Tak, když už jsem nakousla živly, nebo když jsem se dostala ke slovu živly, tak bych vám chtěla samozřejmě představit kotlík jakožto reprezentaci živlu země na oltáři. Můžete použít kotlík na oltář jako reprezentaci živlu země. Pokud chcete tuto reprezentaci ještě podpořit, samozřejmě do něj můžete vložit listí, větvičky, žaludy, bukvice, různé další věci, které najdete v okolí, kamení, mech a tak dále, nebo hlínu, případně sůl. Takže tím může kotlík být zástupcem živlu země. Samozřejmě, i když země je asi jeho nejčastějším využitím, nebo symbolika země je nejčastěji s ním spojovaná, tak jej můžete použít také jako symbol vody. Symbol vody, nebo případně i ženského lůna, jelikož díky svému tvaru, jsem přesvědčená, že je to právě proto, že díky svému tvaru a díky schopnosti vlastně v sobě utvářet něco nového a vytvořit nějakou životní jiskru skrz to míšení, skrz směsi do něj vkládané, tak je právě odrážen i v symbolice ženy, v symbolice ženského lůna a v symbolice vody, potažmo v symbolice vody. Takže můžete použít kotlík jako symbol vody na oltáři taktéž a můžete samozřejmě do něj přidat vodu, nějaký elixír nebo nějaký nápoj, podle toho, jak jej potřebujete v danou chvíli využít. Co se týče elixírů a co se týče vkládání kamenů do kotlíku, tak samozřejmě můžete v kotlíku vytvářet kamenné elixíry. Tím, že vložíte kameny do skleněné nádoby nebo nádobky menší a tu ponoříte do kotlíku s vodou a necháte po určitý čas nabíjet vodu danými kameny. Samozřejmě pokud neděláte to nabíjení přímo, tím, že byste vložili kameny přímo do vody, což můžete dělat také, ale není to poté vhodné pít. U spousty kamenů se vyskytují různé chemické prvky, které nechceme do sebe dostávat přímo. Tak pokud budete používat tu skleničkovou možnost, tak ten elixír vyžaduje trošku delší dobu. Ale o tom pravděpodobně jednou udělám zase jiné video. Dalším živlem, se kterým můžeme kotlík spojit, je vzduch. Mohli jste si všimnout v některých z mých dřívějších videí, že já jsem právě v kotlíku míchala různé směsi kadidel, k čemuž byl úžasný. A nebo jej můžete použít také jako kadidelnici v podstatě. Můžete vložit na dno uhlík a na uhlík nasypat vaše kadidlo. Nebo můžete nasypat do kotlíku písek a vložit do něj vonou tyčinku, vpíchnout do něj vonou tyčinku, a nebo do něj můžete jednoduše postavit takový ten jehlan, ve kterém, nebo kužel, ve kterém,
který zapálíte, který hoří jako František v podstatě. Takže těmito způsoby můžete kotlík použít také k práci se živlem vzduchu. A v závěru dojdeme samozřejmě i k živlu ohně. Kotlík může sloužit jako svícen, můžete do něj postavit svíčku a můžete v něm dělat kouzla pro odeklínání pomocí svící a pomocí vody. A můžete v něm samozřejmě zapalovat a pálit předměty, pokud je váš kotlík dostatečně bytelný a dostatečně schopný díky svému materiálu takto s věcmi pracovat. Takže můžete si všimnout, že můj kotlík už je docela dost obraný, jelikož jej mám, no, v podstatě, myslím si, že ho mám 9 let. Nejsem si 100% jistá, myslím si, že ho mám 9 let. Možná i 10. Takže, protože v něm dělám opravdu lecos, takže můžete ji samozřejmě použít i k práci s živlem ohně. Mohli jste vidět, že jsem v něm pálila imbolku bobkové listy při kouzlení, o micamru jsem v něm pálila právě kadidlo a nepálila jsem ho na uhlících, jednoduše jsem ho vhodila tam do ohně, který jsem založila z větviček a z papírků a ze suchého listí. Takže takto můžete kotlík také použít. Samozřejmě kotlík se dá použít také jako, řekněme, nádoba, takže do něj můžete třeba sbírat byliny a dále jej můžete použít případně i k vaření. V dnešní době už samozřejmě nepotřebujeme kotlíky k vaření a pokud ho používáte, svůj kotlík, pro magii a pro věci spojené právě s kamennými elixíry, se sběrem bylin a s pálením věcí a tak dále, tak se samozřejmě nehodí poté pro vaření, jelikož v sobě může obsahovat věci, látky, které vám nemusí úplně prospět, když byste si je přidali jako koření do jídla. Každopádně i tak se dá kotlík použít a jeho původní, primární praktické využití spočívalo v tom, že se vlastně v kotli nad ohněm vařilo. Dále se dá kotlík použít také k věštění. Buď to na něj můžete nasypat runy, nasypat nějaké papírky se symboly nebo papírky s názvy, s čímkoliv, s afirmacemi a tak podobně a losovat. A nebo do něj můžete nalít vodu a vložit do něj stříbrnou minci a věštit z něj za svitu měsíce, jako z vodního povrchu. Takže to je další možnost. A ještě já osobně mám ještě jeden jiný kotlík doma v Čechách a v něm mám křišťálovou kouli. Perfektně mi v něm sedí křišťálová koule. Mohli jste tento kotlík, ten světlý kotlík, ve kterém mám křišťálovou kouli, jste možná mohli vidět v některých mých videích o esbatech, která už jsou trošičku starší. Dále se dá kotlík použít, a tak ho používám já mimo jiné, i jako vlastně nádoba pro přenášení věcí. Pro mě je to přenosný oltář, takže já, jak jistě víte, díky některým z mých dřívějších videí, používám svůj kotlík jako v podstatě nádobu na přenos svého oltáře. Takže většinou mám tedy čepici kolem kotlíku, a v kotlíku mám postavené všechny věci, které potřebuju běžně při mých rituálech, případně jsem tam něco dalšího. Takže to jsou takové různé základní možnosti, jak využít kotlík. Samozřejmě využití může být celá řada, kreativitě se meze nekladou. Existuje dokonce i meditace, která je spojená s kotlíkem, takže můžete, jakožto ženy třeba, můžete meditovat s kotlíkem právě na spojení se svým lůnem. Definitivně určitě. Můžete z kotlíku také připíjet božstvům, jak bohyni lunární, tak bohu. A můžete kotlíkem nahradit třeba i při představě určitého aktu mezi bohyní a bohem. Můžete nahradit tu ženskou sílu kotlíkem, nemusíte použít pohár a poté do kotlíku vložíte buď to hůlku nebo dýku,
která je tedy velice tradiční vevice, a nebo i dřevěnou lžíci. A to všechno může představovat to spojení ženského a mužského principu. Takže tak můžete kotlík také využít. A existuje, myslím si, že je to druidská meditace, meditace tří kotlů, která právě se soustředí na tři centra v našem těle. A tato centra by se měla dát do správného nastavení právě každého ze tří kotlíků, které mají určité barvy k sobě vstažené a ještě další symboliku a korespondence. Takže to je ještě pár zajímavostí o kotlíku a o jeho využití a budu se těšit příště.